A u horního vodopádu z Gorní Perečníkov Slap, tady už je to na pokrčenou, protože se tu nedá pořádně projít, ale dá se dojít až k vodopádu. A trošku je to naplížením, plazením vpřed, ale dá se tady opravdu dojít až k tomu a za vodopád a je to velká paráda. Akorát se člověk nesmí bát trochu zmoknout, protože ta voda tady kape opravdu úplně odevšad. A teď tam takhle si omeju ruku ve vodopádu a je to tu opravdu parádní.